so um den Hund To je metrovej offside, ty vole! Prdel, vole, kurva! Když je tam metr v tom offside tady, vole! To si z nás děláš prdel tady, vole! Když je tam metr offside, vole, kurva! Si děláš ten prdel z nás už tady, vole! Když je tam metr! Když je tam metr! Kurva, lítá se, že je to od začátku, vole! Tady lepíš kater, kurva, ten kartu! Metrovej offside, vole! Metrovej offside, vole! Ať to ukážu na video, vole! Metr, vole! Co se děláš? Metrovej offside, vole, tam, vole! Vidíte se náma úplně, k tomu prdele! Ani slovo, vole, mizerná, vole! Na tom to si nezamáváš, vole, 4 kola, počkej, to ti dám, vole! Počkej, vole, opět offside pustíš, vole! Metr a půl, vole! Jsme tak mizernej, vole! Metr a půl, vole! V 22. minutě se musíte vnímat zrný. Časem branky hráčky se posunou k jiným zrně. Tak utkání 0-1. Pojďte kluci, budeme hrát, pojďte, dám jim góla. Sráčo, co si myslíš o sobě, vole, to ten malý, zasraný, vole.